Za 30 let jsme prošli mnoha milníky. Co bych armádě přál do budoucna? Určitě úspěšné dokončení modernizace. Vytvoření podmínek v prostředí armády České republiky, do kterých by občané rádi vstoupili a která by byla zajímavá pro mladé rekruty. A samozřejmě chtěl bych udržet kredit armády České republiky, aby byla vnímána jako organizace, na kterou se mohou občané České republiky kdykoliv a za jakýchkoliv okolností spolehnout.